věc, která mě nasrala, bylo to, že mě zavolala jeho matka. Pánové, já vám na to seru. Nebudu se bavit s vašima matkama. Ani s jednou. Hokej hrajete vy. Že žádná matka mě nic nebude volat a nebude se mnou komunikovat. Černý. Další. Nezajímá mě to. Ti, co nemohli běhat, nepůjdou na led. No, budou se uzdravovat pod odborným vedením lékaře Martina Sloukala v posilovně. Všechny uzdravím. Palkovič, kde jsi byl? Nezájem. Taky pravděpodobně seš tady dneska naposled. Vůbec mě to nezajímá. To jsou vaše problémy. Toto je extraliga dorostu. Nejvyšší soutěž. Jo? Tyhle ty pičoviny si řešte v Břeclavi. Tak. A teď ke konstruktivní práci. Všichni budou vybaveni C vitaminem 1000. Každý ráno na lačnej žaludek polknete tabletku C 1000, jestli si seženete 250, tak budete žádat 4. Vypijete na to jednu sklenici vody a teprve za 20 minut můžete snídat. To už si máte psát, nebo jestli máte puštěný nahrávání, už máte nahrávat. Jo? Teprve pak se bude snídat. Hráči podvýživení typu David Šupa, který je sice vysoký, ale do osobních soubojů, když vlítne, tak samozřejmě protože jak topol, tak když ono vlítnu já, tak ho přerazím vejpůl. Takže budeš bydlet kde? Jak ten z té Třebiče, ten, jak tady byl oni? Ten pravák, jak se jmenoval? Šplíchačka. Takže si nakoupíš, řekneš fotrovi, získáte si normálně takovou tu věrnostní kartu a budeš bydlet v tvarohárně. To znamená 250 gramů tvarohu polotučního budeš hrát třikrát v týdnu na snídani. Plošťák další takovej. No. Ty ale taky nejdeš samozřejmě, teď ti doufám jasný. No. Ti dám o kostici, vole, až ti bude špatně, vole. No. Samozřejmě pak jsou tady hráči, kteří mají genetiku danou trošku jinou, to se nedá nic dělat, jak je třeba Honza Svoboda, nebo je tady Krejčí, tak samozřejmě vy bohužel, jo, budete muset dělit stravu. To znamená, když budete žrat rýži, nemůžete žrat maso. A obráceně, když maso, tak ne přílohy. Brambory zapomeňte, vepřový maso se žrat nebude, včetně šunky. To můžete jenom krutit. A kuřecí taky bych nedoporučoval. No. Budete si hlídat tak jídlo, abyste se dostali ke žrádlu minimálně pětkrát denně. Hlavní jídla jsou snídaně, oběd, večeře. Svačiny jsou přetréninkový a tam bude buď to banán, anebo tam bude broskvová výživa. 50 minut před tréninkem, nejpozději. No, se nebudu dívat tady na to, vole, že nemáte energii, už taky nemáte a ještě blbě žerete. Další, kdo bude na tvarohu, je pospec. To je další takovej. No, že mám trošku strach, že kdybych foukl, kdyby odletěl do lišně. Dvakrát v týdnu budete žrat hovězí maso. Dvakrát až třikrát v týdnu bude krutí. Kuřecí jenom z farmy. Žádný z Kauflandu, Teska a tady tyhle ty sračky. Nic takového. Maximálně můžete sklízeno nebo dobré špajs. Polivky vůbec. Pití může být perlivá voda. Pokud vám bude těžko nebo něco takového, tak si můžete dát zero kolu, ale výjimečně. Vajíčka dvakrát v týdnu. No. Samozřejmě největší tlusťov mančaftu. Jo? Tak to, co posloucháš, tak budeš takhle dodržovat. Žádný, že budou... A brambory to vůbec, to už neexistuje, to je škrtlý. Jo? O smaženým žrádle se ani nebudeme bavit. Nechci vidět, že budete žrát nějaký čínský přejetý psi, kebaby, u těch cigánů smradlavých, špinavých tam, nebo něco takového, nebo pizzu. No to ani náhodou, o šanci. Když uvidím pizzu, tak ho nakopnu do prdele, že vlítne před zimák. Na každý trénink, když řekneme, že je sraz o půl,
kdy máme být v kabině? Kubo? 15 minut dřív. Co zde budete dělat? Připravíte si hokejky, nabroušený brusle a rozcvičíte se. To znamená, protáhnete se a nachystáte se tak, aby když přijdu já, pan Tuháček nebo Jirka Čtvrtníček, tak už se bude trénovat. Než já se na vás budu dívat, že někdo ještě zívá nebo si protírá oči. Nebo něco takového. Neexistuje. To, že jste se 2 měsíce flákali, tak to je vrchol. Kromě 3 týmů extralize mám všude svoje hráče. Neexistuje, aby jeden chyběl, nebo si stěžoval na koleno, o kostici, vole, nebo já nevím co. Tady je to jak lazaret a to je vám 15 let. Vaše tělo ještě nemůže vůbec vědět, co to je, nějaká okostice, vole, nebo že ho bolí achilovka. To je jenom proto, že nejste zvyklí na sobě systematicky pracovat. Honza Svoboda je kapitán, toho jsem určil, protože samozřejmě tomu rozumím. A taky jedinej si přišel navíc zatrénovat sobotu, jo? No, ti, co to mají za trest, ale jedinej pochopil, že ten trénink může být i pro vás. I pro vás samotný, že se chcete furt zlepšovat, že chcete být nejlepší, že chcete vyhrát titul a tak dále. Jo? Jestli tady víc jsem prdel s tou kometou posranou. A ne to, co tady předvádíme my od prvního dne. Jenom kvůli tomu, že jste se flákali 2 měsíce. A ještě tady budu řešit s paní Láníkovou, že neví, v kolik má její syn trénink. Jste normální nebo co? Co mě je potom, kurva? Vy jste tady zodpovědní za to. Každý z vás jste zodpovědní za to, jestli ten hokej nechcete hrát, nenuďte ty rodiče, aby to platili a neserte mě, abych já tady vydával energii. Nemám na to náladu ani čas. Rychle si odletím zpátky na Floridu. A nebudu se tady s nikým srat. Každej se zatím zamyslete, co vám tady vykládám. Že už to skončilo, ta sranda. Od teďka začínáme pracovat na tom, aby jsme v listopadu postoupili do finálovky a já jsem zvyklý hrát jenom o titul. Se tady nebudu dívat na to, vole, že sem přijede nějaký tábor, nebo jak se jmenuje, nebo tam v té prdeli za to Plzní, kde jsme byli. Zapomeňte na to. Se všema se bude vyhrávat. A kdo nás porazí, tak dostane na tlamu. Tak to tady bude. Od teďka. Vopůl budou všichni venku, jdeme okamžitě do posilovny, pak se bude běhat, skákat, jdeme bruslit a pak se bude ještě sprintovat. A nebudu už nic, a nechci nic slyšet. A zapomeňte na to, že mě budou rodiče volat nebo něco psát.